to. Spadlo ti něco. Mám! Ale ten za náma to vypadá jak? Nevíš? Nic nevím. Tam bude 100 kryje jeden vzadu toho kulometního. Tak nevím. Mám! Vidíš něco? Kopce to mám nastřílil a někde tady tím bylo. Je z toho kopce, vole. Aha. To zkusím. Jsem spíš to zkusil tady zleva, vole, ale... Kurva. Dobrý, sorry. Mám vlaku. Běž, běž. Thank you.
Mám. Ty vzal poslední? Jo, tam. Dobře. Něco ti spadlo. Jo, zásadně. Podle mě nešlo střílet, ty vole. Já přijdu. No jo, Luboš, kurva. Ty mě nevím, pár zásobník, tak to máš. Ty vole! No, Martin. Poprvé jsem sundal Luboša, ty vole! Mám. To je dobře. Dej ho, Béďo, dej ho. Červená? Mrtvej. Mám. Ahoj lidi, odběr a like, Odběr a like. Horákov.